Nádraží v České Třebové čekají v příštích měsících výrazné změny. Stávající podchody nahradí lávka a probíhají také přípravné práce na kompletní rekonstrukci velké části stanice za skoro 20 miliard korun. Ta přinese plynulejší dopravu a větší pohodlí pro cestující. Ti se ale budou muset připravit i na dočasná omezení. Stavební ruch ještě nezasáhl celé nádraží, na některých místech se už ale rýsuje nová podoba největšího železničního uzlu v Česku. Pracuje se například na nové lávce, která překlene celou stanici. To je novinka, protože v České Třebové byly dosud podchody. Ty podchody jsou dva, jeden z nich nahradí prodloužení podchodu, který se nachází ve staniční budově. No a ten druhý podchod, tak ten nahradí lávka, která by měla být otevřena v dubnu příštího roku. Práce pokročily na rekonstrukci vjezdů do nádraží, které má zhruba 10 kilometrů. Dělníci také upravují trakční vedení, instalují dočasné zabezpečovací zařízení a prořezávají dřeviny. Hlavní část prací začne od roku 2027. Zvýší se jednak podmínky z pohledu cestujících, kteří budou mít k dispozici nová nástupiště zrekonstruovaná s bezbariérovým přístupem, zlepší se průchodnost stanicí. Hotovo bude do konce roku 2031. Práce vyjdou na 19,5 miliardy korun. Menší část zaplatí Evropská unie, větší půjde ze státního fondu. Stanice je důležitá i strategicky a tak Česko vykáže část nákladů jako výdaje na obranu. Město samotné ale čeká řada omezení. Správa železnice nám avizovala, že k nějakým dopravním omezením bude muset dojít, především v letech 27 a 28, kdy část té lokální dopravy ze železnice přejde na silnici. Kvůli hlukovým limitům vzniknou kolem trati také protihlukové stěny. Ty se po výhradách obyvatel výrazně zredukovaly a uvažuje se o jejich další úpravě. Tomáš Plach, Česká televize, Česká Třebová.